Takže dobrý den, dámy a pánové. Já vás zdravím u dnešního videa a tohleto video bude taková krátká informačka, fakt kratička, ve který bych vám chtěl říct jenom jednu věc. A to je ta věc, že vlastně plánuji si koupit nový mikrofon, který je od Trustu, jmenuje se Trust Stars. Myslím, že ho určitě všichni dobře znáte. A měl by jsem ho mít doma asi tak za 2 týdny, protože teďka momentálně nemám peníze, ale tak za ty 2 týdny už by to mělo být. Takže tak. No a co se toho týče, tak bych chtěl částečně pozastavit tvorbu. A no, dělal bych taky kratší videjka zatím, nebo nějaký videa, prostě ve kterých se méně mluví, jako je třeba Euro Truck Simulator, ve kterým bychom vlastně to pojali formou timelapsu, protože ty cesty jsou většinou dlouhý a stejně se to nevyplatí komentovat ještě s tím mikrofonem. Takže to by bylo něco k tomu, že bych chtěl pozastavit tu tvorbu. A když tak, jestli někdo máte zkušenosti s tímhle mikrofonem, myslím s tím Trust Stars, tak mi prosím vás napište do komentářů svoji spokojenost nebo nespokojenost s ním. A mějte se krásně, skladejte vlastně a čau čau.